My jsme chtěli navázat na zápas, který jsme doma odehráli s Třebíči, polovinu zápasu v Brodě a zápas, který jsme doma odehráli se Šumperkem z dobré obrany. První třetina jsme odehráli spoustu oslabení, myslím si, že jsme ty oslabení sehráli dobře proti tak silným hráčům, jako Kladno má přesilovku. Vytěžili z toho jeden gól. A ve druhé třetině si myslím, že jsme se Kladno vyrovnali, možná i místy jsme Kladno přehrávali. Jednou jsme špatně vystřídali, kdy nám hráč zaspal na střelice. Kladno se dostal do přečíslení a vytěžilo z toho branku. Do třetí třetiny jsme chtěli znovu hrát z obrany ze zádu, čekat na přesilovku, čekat na příležitost, kdyby jsme se dostali na kontaktní gól a dostali jsme trošku Kladno do stresu, což se nestalo, protože jsme zase byli, nebo jsme odehráli spoustu vyloučení v té třetí třetině, byli jsme vyloučení, tam to Kladno tu přesilovku sehrálo naprosto výborně. Za toho stavu 3-0 jsme zbytečně propadli, bylo přečíslení na 4-2, ale Kladno to využilo a dá se říct, že už pak jsme jenom čekali na konec zápasu. A jenom bych chtěl klukům poděkovat, protože ten zápas sice vypadá hrozivě podle toho výsledku, ale myslím si, že to tady odehráli v okleštěné sestavě se ctí. Musím pochválit Jura Ješimbocha, když dostal 5 gólů, tak odvedl výborný výkon. Chtěli hrát aktivně, já si myslím, že se nám to i po většinu zápasu dařilo. Bohužel nás dneska trošku až do toho stavu 3-0 zklamala koncovka, kde jsme bohužel nebyli schopni odskočit na větší než jednobrankový rozdíl. Myslím si, že s tím přibývajícím časem jsme se uklidnili a tu třetí třetinu, jak řekl Jirka, byla spousta přesilovek a oslabeních, ale my jsme se sklidnili, jsme dali třetí gól a pak si myslím, že jsme ten zápas zvládli a odehráli ho slušně, ale souhlasím s Jirkou. Ten výsledek 5-0 vypadá trošku hrozivě, ale určitě prostě tady předvedl aktivní hokej a minimálně těch 55 minut byl naprosto vyrovnaným soupeřem. Já se chtěl zeptat na Danu Vladařeckou. A jo, dneska vynikající výkon. Nebál jste se trošku, když uklouz si první třetí? Ne, nebál jsem se ani když uklouz, to se stává jiným jménům a myslím si, že po 60 minut tady ukázalo, že to opravdu je velký talent. Díky. Já taky k němu jenom doplnění, jestli jste nasadil 100 důd, abyste mu pomohli, aby se dostal na mistrovství 27 právě tím nasazením, aby měl teda větší frekvenci teda ve vyšších soutěžích než teď v té juniorce. Nebudem zastírat, že i tohle je pro nás důležitý, aby Dan na tu 20 jel, protože to je ocenění jenom jeho, ale i tady práce s brankařema, takže i tohle to je důvod, proč nejenom dneska, ale proč nastupuje za mužstvo. A další věc, dlouho v bráně u nás nestál, odchytal velice slušný zápasy teďka v juniorech. A pokud bude chytat takhle, tak samozřejmě od nás tu šanci bude dostávat. A poslední důvod je, že Honza Chábera má natažený vazy, má nohu v sándře a Honza Lukáš odchytal, myslím si, že 6 nebo 7 po sobě zápasů a ještě mu v týdnu vyndávali 8, takže i na antibiotikách. Takže nebyla jiná volba, byla, ale jsme rádi, že jsme tam dali Daná a že mu to vyšlo.